Ahoj, já jsem Maki a vítejte zase další Roblox tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme zase žrát jídlo. Těším se na to, co tady přidali pro 5 lidí. Čekala jsem, že to hrát nebudeme, ale očividně jo. Je pro ně tohleto, že přidali zase o člena víc. A teďka očividně tam bylo na výběr jenom až 3 až 5, 2 hráli mi, i když ne, to je divný. Do jakýho jdem týmu? Já nevím, čeho. Dobrý, máme plnej, je to cajku. Očividně jsou tam všichni asi s náma všichni. Tak dobrý, taktiku necháme stejnou. Kdo s náma hraje, tak doufám, že budou, oni určitě budou dobrý, oni budou skvělí, takže určitě zase vyhrajem, teda doufám v to. Doufej. Já v to doufám, že jo. Za, bože. Dvě nový mapy, tak kindergarten. Dávám to poslední. Školku budeme mít, jako co budeme mít ve školce, jako. Nevím, asi přesně dávky. Neříkej mi, že budeme muset lézt. Ne, to by bylo divný. Dobře, já jdu pro košík. Ježíš, já jsem úplně zapomněl na košík. Maky. Ne, tak ono vždycky většinou bývá až u těch dveří, a ne už tady, chápeme se. Dobře. Máme černou, jdu doprava. Jdu pro svítící věci. Jedna, tam máme ještě jednu a tam máme. Tady moc teda svítících věcí není, ale to vůbec nevadí, protože ještě vezmu tady krása. Teďka už můžu brát úplně cokoliv. Vypadá to, že tady ta černá barva celkem pojede. A sbíráme takový svačinový ty krabičky. No, jako kdyby si nějaká malému dítěti dávala svačinu do školy. Jo. A očividně se tady spawnují věci jenom ty, který hrajou týmy, což je zelená, žlutá, červená a černá. Takže je to cool. To je fajn, aspoň tady to není jako úplně, to je přesycený jinými barvama. Jo. Tím je možná jako výhoda těch více lidí, když hraje jako víc lidí. Takže to je jako cool. Mám už toho fakt hodně, ale ještě mám 2 minuty čtvrt, takže prostě furt sbírám. Protože, co si budem, ty protivní ty jiný týmy toho mají fakt jako martě hodně. Já myslím, že říkáš ty protivný týmy. Skoro. Máme tady nějakou teda slečnu, Elizabeth, která zatím moc nenakupuje, což je chyba. Já už jdu domů dobře, rovnou, protože už máme jenom 2 minuty. Jo, já jdu o minuty a půl zase. Mám to hodně žlutý, teda už žerou, co tak vidím, někdo tam je. Jo, ale my máme úplně totálně obří, to tady jde, že pohoda. Jo, tak ještě přijede Maki, neboj, už jdu k uličce, že jdu zpátky. Tady vezmu ještě po cestě něco, 3 sekundy, 2 sekundy, jdu zpátky, už běžím. Ježiš, takových věcí tady, to je šílený. Já mám trošku, no jak to říct, možná skoro stejný stožár, co byste tam dali předtím. Si děláte srandu, ne? VTF, kdo to má furt klikat, tak šup, musíte někdo pracovat se mnou. Dobře, čím na to? Ty se tam ani nemůžeš dát, ne? Pravda. Ne, mě se tam furt, ne, už je tam asi plno. Ne, furt se tam dává. Jo, až teďka jsem to tam dává. Zastaví se to někde. Divný. VTF, Maki, ještě je vysoký. Ježíš, tak ten zvuk je zase úplně totálně nahlas, takže sorry lidi, ale mám, i když mám Roblox jenom jakoby na jedničku, jako na jeden stupeň hlasitosti, tak prostě i tak je to hodně nahlas. A žlutý, bude mi Maki, pojď vařit, šup. Já teďka jim. Ale my potřebujeme vařit. A vždyť vaření je v cajku. Pomalý, já nevím, ta Elizabetka nedělá vůbec nic. Ne, ona jí zvedá ruku, ona to nevidí vidět přes toho peta. Dobrý, takhle. Máme stovku. Já si myslím, že jsme to vyhráli jako na plný čáře, co si budem. Na 200% máme vyhraný, takže aspoň dobrý. Zvlášť teda tím, co nakoupila Maki, že jo? Nakupování mi jde, teda jenom tady. Mě jde spíš to jezení, než to nakupování, no to je, no. Je to je pravda, to je pravda, to Makina moc ráda, že? Jo. Máme to. Jednou tolik, to je dobrý si myslím, jako to. Jo, to je paráda. Já si myslím, že líp bychom to nemohli ani zahrát, bych řekla. I když možná o trošku, ale i tak bychom to jakoby nesnědli pořádně. No ani fakt, že oni zrušili prostě pro 2 hráče, očividně. Vypadá to, že jo. Tak já nevím, dáme možná furt těch 5. Tak jo, tak jdem do, jaký jo? Ta sočarna. Dobrá, jdeme na to. Mám, proč všichni chtějí jít k nám, jakoby? Já nevím, jsou retardi. Nevím, si chtějí mít černou, očividně. Teďka bychom mohli ten... Amusement park. Dala jsem, neboj. Co mám dělat, všechny mapy. Je cool, že tahle ta hra se furt jakoby posouvá dál. Furt nový mapy, ano, a takhle. Vlastně já jsem na to koukal a na tahle ta hra je i to samé jako tamto, že se schováváš v té jedné barvě, tak ono to je od tvůrců Hide and Seek Transform. Mhm. Hrvný věci.
barevné věci? Mám? Jo, vezmu tady rovnou černý, co neřekne. Barevné věci snad vzal i někdo jiný teda. Tady už máme teda i trošku růžovou a tak, co už se divím. Tyjo, tady jsou ty... Ježi, necpi se! Bože, můj teammate a cpe se, co to je? Já tady všem člověk. kradu ty barevný. Jo, a koukám, že tady máte jako jídlo jako všeho chuť. Jsou tady pohary, maso, dezerty, králíci, což bylo divný. Králíci? A, jo, nevím, něco ve tvaru králíka. To byla nějaká sušenka, prosím tě. Co je jedno, králík. Pití, juice, dokonce tady je i... Cupcakey, to je taky dobrý. Donuty, to hodně toho tady je, sakra, ne, tady nic není. O tady je to opravdu dělaný, jako kdyby to bylo v nějakém zábavním parku, jo. Jo, ale moc černý tady není teda, minulé tý černý tady bylo mnohem víc. Dobrý, já jdu teda už teda to tam dát a jdu teda momentálně teda dělat jídlo, jo, a to je to jako ještě hotový. A pomohla, jestli začneme teda samozřejmě jíst. A co tentokrát děláme za jídlo? My děláme ty tvoje králíky. Cool. Teďka se mi tady trošku jakože zapletem sobě, nevím, tady to je takový, možná ta minulá hra, minulá mapa byla asi lepší, já moc toho jo, tady teda to nemám. No. To je pravda, že to asi byl lepší, no. Jako mám toho furt hodně, jo, si myslím, jo, takže to máme zase vyhraný. Jinak mapa tahle to vypadá moc hezky, ten hrad, takže to je dobrý. Dává se ten, to tam. Ten. Už se to tam dává. Už nemám, už vařím. Jo, Phil, budeš rád dneska. Dobře, tak File, yes. A my vaříme. Možná asi to vaření je fajn, že nedělá tak hrozně otravný zvuky, když to jídlo jako je dobrý. Asi by bylo horší, kdyby tam celou dobu říkat třeba to mňam mňam mňam, jo. Protože to je fakt otravný. Mňam mňam mňam. Ano, přesně tak. Já teda jako nevím, jak to máš u toho jídla, když to žereš, ale mě hrozně nebaví to klikání Ečka. Jo, klikáš tam taky. Klikáš tam prostě taky. Je to úplně otravný, proč to nemůže být jenom kliknutí, jako tuknutí, a ne, že to musíš držet. Jo, my už nemáme, máme ještě, něco tam je ještě. Jo, ale máme jsme u konce, takže myslím si, že jsme to stejně vyhráli, protože už na to nemá ani smysl už dělat, no. Jo, asi nemá cenu jít pro další nákup, sice máme 20 sekund, ale nikdo nás asi nepřed, že ne? Takže to je špatná týmová práce, bych řekla, u ostatních týmů, cože vyhráli jsme. Jo, to už nestihnete, jste babráci. Teď jsem chtěla říct, tak si můžeme projít mapu. Nejak bychom čtyři, takže nás někdo opustil. To je hrozný. Nevadí to, jo. Dáme poslední hru typu, že zase zvítězí pět hráčů. A na jakou mapu bychom měli chuť ven do suši? Hele, nebo nevím farmu? Vůbec. Těžké rozhodnutí, uvidíme. Teďka do černého týmu bych nešla. Nechceš? Ne, protože tam už tam jsou, víš. Tak... Takže modrá? Ne, jo, dobře, pojď do modrý. Jdem do modrý. Jde i Přemek! Dobrý. Teďka máme taky dobrý tým. Očividně všichni chtěli být asi v černý, což se jako vůbec nedivím, protože zatím černý vždycky zvítězil. Takže tak. Tak, na co teda půjdeme? Chceš jít na farmu? No, farma bude. Tam zrovna moc tý černý není, no. Ale to nikdy nevíš, co se tě vygeneruje. No, proto právě říkám, proto budu doufat, že se tam teďka vygeneruje v pohodě a bude tam hodně černý. Chápu. Ale všiml jsi, že tady moc není teďka těch barevných věcí? Není, no, ale beru to. Jo, my máme modrou, ty vogu, já čumím zase na černou. Já taky jsem ještě koukal. Dobrý, no, tak nevadí. To je takový, tak když jste zvyklí na jednu určitou barvu a pak ji změníte, no tak jste jeli tam. Ježíš, Přemku, nalez ke mně, sbírej jinde, protože pak už nemáme suroviny. Hele, diamanty jsem všechny sebral, tamhle jsou teda ještě slepice, nevím, jestli u slepic nemají nějaký vajíčka, ale vypadá, že ne, bohužel. Nevidím. Je škoda. Tady beru zeleninu, rajčata, slunečnice asi ne, rajčata. Jdeme ke slepicím, jestli tam nebude nějaký modrý vejce, teďka budeme mít velikono, není tam žádný vejce. Ne, minule jsi si stěžovala, před chvilkou si stěžovala, že tam černá tady není a tentokrát tady není vůbec ta modrá, vidíš? Myslíš, že nás je nejvíc? Tak možná já nevím. Takhle. Třeba bobule tady nejsou ani jedny modrý, no to je diskriminace modrý. Předtím byla diskriminace černý a teďka je to modrý. Asi kvůli tomu, že jsme asi full team, protože všichni podle mě jsou po čtyřech, jestli se nepletu. Což můžu žít. Tyhle teďka není modrá. Já si nic nevidím, to je hrozný.
všude fakt černá jenom. Nic, tak já jdu vařit. Tak běž vařit, my tady ještě snad něco s severem. No, budu to doufat. To je fakt trapárna. Bogo, co to je? Tamhle něco spadlo modrýho. Modrý, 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 modrý moje. Vlastně to černá mi to nevzala. No nevadí, Vendo, já ti tam si zase taky něco asi přidám a ještě půjdu teda nakupovat, protože to je zatím jako dost slabý. Ježiš, to jsou divný zvuky, když to žereš. Já jsem to nikdy ještě neslyšel totiž. Aha. To bych řekla, že jo právě. Ne. Když ne, hele, Přemek tam ještě teda to. Ale já jdu tady pomáhat vařit Přemeký, ještě tam máme nějakýho teammate, který teda tam nakupuje, no respektive sbírá, my vlastně nenakupujeme, my tady sbíráme. Dobrý, já jsem to opustil, protože ten zvuk je fakt otravnej, ale stejně si myslím, že už na to máme jako docela jako dost na vaříno, možnosti, co můžeme vařit, ale už máme stejně docela dost bodu, no. Jo, zase jsme to asi vyhráli. Hele, své, ty růžový, no ty tam nemají vůbec nic už, tak je to v cajku. Černý teďka toho celkem dost přinesli, ale myslím si asi, že v pohodě. To vaření, bohužel jako trvá to strašně dlouho to vaření, nebo respektive, jo, trvá to dlouho. Jo, no, máme dovařeno. Máme dovařeno, asi nemusíme ani sbírat nic, takže tak, já mám hezký modrý košíček. Líbí se vám modrý košíček, ten je taky jako dobrý, si myslím. Jako nejde to špatný, no. Ale přijde mi, že vždycky tady máme, jak kdybychom měli prostě smůlu na to, že když jsme nějaká ta určitá barva, tak zrovna té barvy je tady strašně málo. Nebo respektive tady na té farmě, protože to je nějaká asi divná nebo prokletá, nebo nevím. Je to hrozný. A je to divný. Je to divný. Já bych to tady lidi ukončila. Doufám, že se vám to líbilo, protože náš tým hrál a prostě nezáleží na tom, jaká barva jste, ale jaký máte tým, což si myslím, že teďka byl hodně dobrý tým, jo. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.